Pan Odbárka je tady, jasně ho vidím. Dobrý večer a dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Lenka Krobotová. Náhodou někdo nevěděl, tak Lenka Krobotová je herečka, už tady byla před 4 rokama, teď má takovou čerstvou sérii v televizi, která se jmenuje Zrádci, nebo Zrádci, a je to o drogách. Mě to trošku jaksi těší, že se to natočilo, protože ten námět je od Jiřího Vacka, to byl můj velký přítel, když si jeden ze takových iniciátorů tady protidrogové centrály, točil ho pan režisér Tauš. Ano, Viktor Tauš. Což je takový můj přítel přes Borise Hübnera, takže jsem s tím spokojený. A co vy? Vy jste s tím taky spokojená? No velmi, protože mě už ten scénář velmi nadchnul, právě napsal ho Miro Šifra, myslím si, že velmi poutavě. A hlavně teda k mému milému překvapení mi svěřil, teda Viktor Tauš mi svěřil velkou důvěru a roli, kterou jsem do téhle doby asi ještě vůbec nehrála. A jste tam hrála policistku nebo? Policejní analytičku, ano. Policejní analytičku. Která vlastně vlivem okolností je najednou vtažena do terénu. Do terénu. A měla jste na to nějakou průpravu? Dělala jste si nějakou soukromou průpravu? Ne, to ne soukromou. No, my jsme měli jako s týmem, to znamená s ostatními herci, vlastně možnost se potkat s odborníky, respektive s policisty, kteří... Já jsem se chtěl zeptat, s kterou stranou odborníků, jestli to... jo, takhle. S feťákama nebo ne, s těma druhýma. S těma... Jsme byli na soustředění 3 neděle, ale bohužel si nic nepamatuju a bylo to nádher. Tak s tou druhou stranou tady, ale asi by to bylo zajímavé s tou první stranou, to je pravda, no, nicméně... Není tajemství, že i Viktor ta už má nějaký zkušenosti. On má ze školy, já vím, jo, to on, ano, to se o něm ví a on to vlastně ani nepopírá, on to si prožil právě svoje, čili točil člověk, který o tom něco, ale já taky, já koukám třeba na ty seriály Narcos. Aha, to jsem taky viděla. No a teď je poslední ty v Mexiku, takže já jsem v tom vyškolenej dobře jako. Tak, to je fajn, tak i náš seriál budete sledovat? Nevím, ale nerad bych si jako kazil nějak zážitek, protože já miluju tu španělštinu a miluju i toto, ale samozřejmě až se na to připravím, že to je v českém prostředí. Tak ono je to, že ono to vychází z taky z té reality, že to u nás hodně organizují Vietnamci, ne? No, to jsem taky právě koukala, do jaký míry, že vlastně prý až 70 až 80% vlastně. No, protože jsou pracovitý, oni se tomu přesně věnujou. Tak, no. No, jak říkám, pro mě to bylo úplně objevení nového světa, já jsem netušila vůbec, jak ten pokrok i v tomhle je jako daleko. Jo, a co se vám zdálo objevný na tom? Třeba no, oni pěstují tu marihuanu. To je zemědělství. Já jsem strašně naivní člověk, to jsem tady možná říkala už i minule, takže jako... To nevadí, to je dobrý připomenout. A tak oni herečky jsou většinou naivní. Nevím, to jsem nepotkal ještě, ale... Jistě část hereček je naivních, ale já v tomhle jsem jako měl štěstí, že jsem platno poměrně nenaivní. To je pravda, vy jste výjimka, která potřebuje pravidlo. Ne, ale co pro vás bylo překvapení, tak vy máte 2 syny, ne? No, to s tím nějak souvisí? No, že je dobrý se o to zajímat kvůli těm dětem. To já se zajímám, no. Protože to je nebezpečí. Teď jsem teda k tomu přičuchla takhle nechutaně. Když nebudete mít děti na drogách a budou ochotní pracovat, tak jste dosáhla životní výhry. No, snažím se, co to dá dělat nějaký jako doma. No, ale co bylo teda pro vás? No ne, že jsem už se někde zmiňovala, že právě to školení s těmi odborníky, teda, no, to doteďka mám strach. Jako s těma policajtama? No, jak to bude vypadat, jak já držím zbraň. To se mi smějou i doma. To není důležitý. A to ne, no, ne to tam jsou, toho naštěstí není moc. Jako. A to jsou takový ty maniaci, co si to dává pak zpomaleně a píše někde na web, drží to jak prase špičku. Jako, ale... To je taková úchylka. No. Ne, já myslel, jestli vás zaujalo to, co vám říkali o tom světě těch drog, protože to je nemilosrdný svět. Je, no, ale já, jak říkám, abych se vrátila k té naivitě svojí, že vlastně jsem netušila, že třeba se ty drogy posílají i poštou. No. A tak? To, pozor, to, že se posílají poštou, je jistý výdobytek, že si je objednáte na internetu a oni vám je přinesou. Ano, já jsem se poprvé dozvěděla o takových věcech, jako je dark web a... Dark web, no. No, no, to já vůbec tyhle věci jsem netušila, že... A proč, jako, co jste dělala, že jste to nevěděla? Říkám, naivně jsem se věnovala divadlu. No, ale tak ve volném čase... Ve volném čase si jdu na dark web. No, to... A darknet. A deep web. Jo. No, tak oni kolegové v divadle Davidském nás podezřívají z různých věcí. Třeba kolegyně Melíškovou nařkli, že takhle chodí na... Pornostránky. Že chodí na pornostránky? Ale není to pravda, jako samozřejmě.
Oni si z nás dají furt nějakou legraci v divadle. No, já vím, to je taková nuda chodit na pornostránky. Ale vy si máte nějaké zkušenosti, jo? Ne, já o tom čtu proto, že to má velký dopad na to, že muži ztrácejí zájem o ženy. To víte? Ne. No, protože mají to porno. No, tak můžete. A za dveřma jsou ty umělý ženy. Jo. Už jste dál, než jsem myslela. V Japonsku už to jede. No a se dívám do katalogu. Jo. No, věda, pokrok, rozumíte? Technologie. No právě, takže... Buď pojedete, nebo zahynete, no. Je to tak, ale vidím, že spíš se tady dozvím ještě. Ale, ne, ale to porno, to samozřejmě má dopad, že ty muži, on si dá doma víno, oříšky a porno. A pak už ho žena nezajímá. No tak, a do toho, když ho zajímá, když se zjistí, že ještě neplodnej, no tak co z toho? No, tak u každého no. Je to jinak, tak já... Ale vás, vy jste objevila dark web, jo? Tak v souvislosti s tím scénářem teda jsem... Teda měli jsme černý web, jako jo? My angličtináři to tady hned překládáme. No. Já jsem mimochodem slyšela krásný rozhovor právě s Ivankou o tom, jak se učila angličtinu, to mě na to... Ano, to je její velkolepá historie. Teďka už jste oba angličtináři teda. No, jak ona říká, když třeba řekne slovo window nebo něco takového, tak řekne, ten kurz je znát. Ale... Ona to i úžasně popsala, ale nechce to vydat ona. No, ona je nenaivní, velmi panovačná, víte? Aha. No, ale počkejte, s těma drogama, tak dark web, to vás zaujalo. A co ještě? Tak potom jste věděla, že se prodávají drogy. V drogách jste se vyznala trošku? Vůbec, tak mám takový ty letmý zkušenosti. A tady mám maminku někde, tak aby... z gymnázia, tak jako z marihuana, tak jako o mě zahladila letmo. No. Ale jinak nic. A teďka, jak říkám, já jsem naivní vůbec, co se týká těch technologií, jako ano, pravda, naučila jsem se používat ty sociální sítě, no. Ale to je tak všechno, jako. Kolik je těm vašim synům? 9 a 11. No, tak za chvíli budou v pubertě, tam to začíná. Oni už jsou v pubertě. Jo? No, ten starší. Jsou nějaký snaživý, jo? Teď jsme zrovna nedávno tak jako poklidně usínali a já jsem se tak jako melancholicky zaspomínala, řekla jsem tomu staršímu, to bylo tak hezký, když jsi měl toho Méďu tenkrát, jak jsi se s ním pořád mazlil, pamatuješ? Ano. A bylo chvilku ticho, pak se ozvalo, to víš, puberta. Mimo jiné, ty drogy se pašovaly taky v hračkách, to víte. Méďu už doma nemáme teď. Máme tady dokonce jednu písničku o Medvídkovi, která s tím souvisí. No, na tu jsem protože ta se pak vysypal prášek z té hračky a tak dále. Ale no ne, takže vám za chvíli začnou tyhle starosti. Jste na to připravená? Nebo porno? Ne. Ale porno, kolik jste říkal, 11? A 9. A 9, to už máš za sebou. Já radši zatím moc nepátrám, spíš jako... To se podívejte na web, na historii. To já vím. To už jsem taky zjistila, že se takhle dá hledat co snajít, ale jako ta osvěta je určitě větší než za nás, no, v tomhle směru. No osvěta, ona tam, že jo, na jedné straně osvěta, na druhý zvědavost. Já se pamatuju, když Ivanka dostala takovýhle výchovný záchvat s Jáchymem, když mu bylo asi 11 a přizítila se, že tam má nějakou záložku porno. Si to dal do záložek rovnou. Kolik mu bylo? A ona to objevila, když mu bylo asi 11. A zeptala se takovým jako rozdruženým výrazem, co to je. On řekl, prosím tě, to mám dávno za sebou. Aha. No, tak ta naivita stoupá. No, ale oni dělají různý programy, že můžete tomu dítěti úplně zablokovat celý život, k ničemu to není. Je lepší tak nenápadně to šmírovat, ale to porno bych řekl, je dneska z těch všech nebezpečí takový nejmírnější, je to přece jenom ještě to souvisí s biologií nějak. Já nevím, co na to mám říct. No tak, ne, že je dobrý na to být připravený, jako když jsou takhle ty kluci od sebe nedlouho, tak ono se to pak jako přizítí na jedno. No oni jsou každý úplně jiný, tak asi se budou nějak vzájemně doplňovat, si myslím, no. Jo. Já budu teda sledovat tu historii asi. Prosím vás, když teda říkáte, že jste naivní, ale sociální sítě říkáte, že zvládáte. To nějak jo, no. Jsem se naučila, tak ono jsem zjistila, že to dneska už patří docela k té naší profesi, protože třeba některé kolegyně už nedávají ani jako rozhovory, že vlastně tam dají to, co potřebují a tím... Ne, rozhovory, oni dělají živý přenosy. Ano, dokonce, ano. No. Některý mě fascinují, to je pravda. No, jedou ze zájezdu, ahoj lidi, a už to jede. A to už dělají i ty mý synové, no. Ale... No.
No vy nehodláte... To byla třeba teďka nedávno, právě ten mladší vstával a teď natáčela, jsem zjistila s hrůzou mě v pyžamu a říkala tak... Vás. No taky jsem zjistila pak, jako, že tam chodil a no. Dělal prostě přesně, ahoj lidi, teď vstáváme, jako, tohle je moje máma, já okamžitě to vypni. No ale to je pozdě, tam je vidět, okamžitě to vypni. A to je pak, to je hit Facebooku potom. Co? Podívej na krobotku, jak řve, hele. No, a teď dělal ten rozhovor s mým tátou právě. No. Ptal se ho, napsal otázky na mýho dědu s někým i. Ano. A já to můžu říct, před táta to dal už na web, protože měl pocit, že to je srandovní. Ono to je srandovní, no. Takže, já myslím, že gramatiku zrušej perspektivně. Takže první otázka byla, dědo, tak řekni tady teďka všem, jestli má tvůj život smysl. No. A táta bez zaváhání odpověděl, no samozřejmě. Jo. No a takhle to jelo a kolik si ještě dával života a tak se ho ptal. Takhle se ho ptal? No, otázky na tělo. Tak a ten kluk je nějaký pragmatický takovej. No, ona bude hlavně o ty odběry, o ty odběratele. On říká, že mu tím stoupnou odběratele právě. No tak Bůh ví, o co všechno mu jde, když se takhle ptá. No a teďko, vy hrajete taky v divadle, že jo? Ano, teďka zrovna zkoušíme v režii Ivana Trojana. No jo. Takovou věc, no, ale čerstvě. Tak... Abyste taková ta zodpovědná herečka, ne? Taková ta klasická, ne? Proč si to myslíte? Nevím, tak vás typuju. Jo, tak to tak asi vypadá. Já se dost často učím jako za chodu texty třeba. Jako no to chápu. Běhu. No některý herci musí takhle za chodu, no. Protože pak jsou takový ty, co přijou na první zkoušku, celý to umějí. No právě. Takový ale... divný, ale... To u nás ani nejde, protože dost věcí vzniká i divadle no, za chodu. A to mně přijde jako, že to je takový šprtáctví na nic, jako když neví, jak to má říkat, proč se to učí. No přesně, to já vnímám úplně stejně. No. Jo. No. Já spíš zápasím s trémou. No tak bude, tréma k tomu patří. No. A vy jste trémista, ne? Taky no. Jo. Já myslím, že herec, který nemá trému, že je nemocný. Jo, tak v tom případě jsem docela zdravá. Takhle, jako nemůže jí mít pořád potom. A největší je na premiéře a pak je už jenom třeba... Jako... No, teď si vemte, že my nemáme v Davidském ani nápovědu. Já vím, ale to v moderních divadlech není nikde. Není, no. A... Jenom národním, vinohradským a v těch velkých budovách, kde mají velkou samostatnou... No jenže pak co dělat, když my jsme 3 metry od lidí, že jo, to Davidský je malinký a no. Tohle měl... Jako... Tak vám napoví někdo z diváků, no. No, a nebo takový jako nejtlustší příklad toho, co jsme teda koukali, bylo, když jsme hráli Bratry Karamazovi a Ivan Trojan hrál starýho Karamazova, tam je takový antré jako velký, kdy ty bratři se představujou a on jako hrál toho otce, těch Karamazových a oni se postupně představili a on jako měl na jako poslední vstát, zvednout lajntuch a mít velký monolog toho otce. Dlouhej. Ano. A teď on zvednul ten lajntuch, zvednul se prostě a řekl, no, co vám budu povídat? A zase se přikryl. No. A my jsme tam stáli a... No to tak je. No. To je palma, jenom palma se hledí. Prostě. A řekl, že on z toho vybrusl, co vám budu povídat. A to je ještě dobrý, že trefil zjeviště. No. Protože to, když člověk dostane, tak pak neví vůbec, jak se o tamtuj dostane. To u nás není zase tak komplikovaný v tom malém divadle, ale třeba Tomáš Jeřábek, ten jako čerstvý člen, ten si furt plete levou pravou, takže to jde i v malém divadle. No levou pravou, tak často s tím zápasejí ženy právě. Já měl známý, o který svou manželku učil levou pravou, takže jí říkal nůž vidlička. Říkal jí to v autě, nůž. Jaký má dát blinker? Vidlička. No, jo, věřím tomu, já tomu no, skončila to tak, že ona brala vidličku do levý, no. Ale, nebo do pravý vlastně. Do levý. Já už vás moc nevnímám. Nůž je v pravý, že? Máme to jedno, vy jste naivní, vy to vezmete, jak to přesně. Leží. Lenka Krobotová.